Jedno japonské přísloví praví, dokud neuvidíš nikoho, nevíš, co je krásné. A tak i my jsme se vydali na výlet. I když mělo opět pršet, většina nebyla bez srážek, tak jsme si užili jednodenní výlet do hor. Tady jsou naše místa. 9. D a E. A takhle toto vypadá. Nastupujeme do Shinkansenu. Hleda nádraží. Cestujeme do Nikko. Takhle vypadá naše snídaně. Vezme si na nádraží sendvič a pitíčko. A Štěpán klasicky na mobilu závislák. Těšíš se do Nikko? Jo. Dobré ráno. Dobré ráno. Je naštvaný. Vstávali jsme strašně brzy. Nikko leží v horách prefektury Tochigi na severu ostrova Honshu. Je to zhruba 120 km z Tokia a ujeli jsme tam něco přes 2 hodiny. Museli jsme přestupovat. Kam jedem? Na Nikko. A co v Nikko? Krámy. A co ještě? Pití jídlo. Jsou na vyřezávaná hnízda kočky. Mě to kecá pán. A pak tam jsou ty řezby těch opic, nevidím, neslyším. Takhle vypadá toaleta na nádraží. To si můžeme nechat my jenom zdát. Toaletní papír je tady v Japonsku naprosto samozřejmý. A panel se všemi funkcemi taky. Zachody jsou čisté a vonavé. Asi čárna v Nikko. Zdají se na akci. Takhle vypadá cesta do hor. Tradičně nám prší trošku a hory v mlze. Bezva. Červeně lakovaný dřevěný most Shinkyo se klene přes řeku Daya. Podle legendy ho vytvořili hadi, kteří se do sebe propletli, aby mohl mních Shodoshun v roce 766 přejít přes řeku. Byl ve své době určený výhradně pro shoguna a císařské posly. Je 28 metrů dlouhý, 7,4 metrů široký a nad řekou Daya se klene ve výšce 10,6 metrů. Nikko je zapsáno na seznam světového dědictví UNESCO a jedním z jeho nejnavštěvovanějších míst je svatyně Tošoku. Je to místo posledního odpočinku Tokugavy Ieyasa. Stoupáme po starých chrámů a kolem projelo asi 5 nebo 6 plných zájezdových autobusů čínských turistů. Tak se moc těšíme. Z
Svatyni Tošogu, místo posledního odpočinku Tokugavy Ieyasa, stavilo po dobu dvou let kolem 15 000 řemeslníků ze všech koutů Japonska. Dekorováno bylo snad vše, co bylo jen trošku možné. V období Meiji bylo sice toto mauzoleum vysvěceno na svatyni, ale podařilo se zde uchovat mnoho buddhistických prvků, jako je třeba pětipatrová pagoda, knihovna se sutrami a brána. Stavba byla dokončena v roce 1617, značněji však rozšířil jeho vnuk Iemitsu v roce 1634. Velice neobvyklá je její výrazná zdobenost, barevnost a okázalost, která měla demonstrovat bohatost rodu. Slavná řezba opic. Nevidím zlo, neslyším zlo a neříkám zlo. Jinak je to posvátná stáj, ve které byl kůň, kterému sloužily opice. Asi nejznámější stavbou svatyně je posvátná stáj. Uvnitř stával dřevěný kůň, darovaný novozélandskou vládou, kterému sloužily opice. Právě opice jsou totiž v legendách popisovány jako strážci koní už od pradávných časů. Stáje je ozdobena 8 panely s dřevěnými plastikami, znázorňujícími opice, chovající se jako lidi. Nejznámější z nich je řezba se 3 moudrými opicemi, zakrývajícími si uši, ústa a oči. První opice, která si zakrývá oči a nevidí zlo, se jmenuje Mizaru. Druhá, zakrývající si uši a nenaslouchající zlým řečem, se jmenuje Kikazaru. Třetí opice, která si zakrývá ústa a nepomlouvá, se jmenuje Iwazaru. Opice mohou symbolizovat, že nemáme strkat nos do cizích věcí, nikoho pomlouvat a nečinit jiným příkoří. V západní civilizaci převládá spíše symbolika opic, jakožto symbolika klamu, neupřímnosti a ignorace.
Nad branou Kugirimon visí slavná dřevořezba spící kočky. Ta je dílem řezbáře a architekta Hidari Ingora, který byl kočkami fascinován. K samotné hrobce se musí vystoupat po kamenném schodišti, 207 schodů, které lemují cedry. Funili jsme teda dost. Překvapilo nás, že si při výšlapu do kopce můžeme zakoupit chlazený zelený čaj z automatu. Tokukawa Ieyasu by jistě koukal také, kdyby věděl, že vzdát hold jeho ostatkům je osvěžující. Tak stoupáme k mauzolu Niko. Tak nás to zmohlo, že si dáme pauzu u automatu na zelený čaj. Je to studené. Všude jsou davy Číňanů. Takže to moc mystické místo není. Zdobná, protože ještě dokázal, že jsou mocní a mají peníze. Postavil mu to jeho vnuk. Je to mystické místo. Zabete jedno. Já myslím, že nás ušlapou. Můžete otočit na ně. To už je celkem jednou těch tisíců. Jak se ukázalo, tak to nebyly autobusy čínských turistů, ale autobusy minimálně jedné základní školy v Japonsku. Protože jsme napočítali takovýhle stát asi 5. A mají ve zvyku se zastavit v místě, kde se je nedá obejít a člověk musí prodírat. To vypadá planátka UNESCO v Japonsku. Ale jako dost stěžování, je to krásné. Ty řezby jsou nádherné, opravdu jako budí to respekt. Tak tady nepomůže ani nový Photoshop. I japonská základka je důvody. Přesně tak. Brána bez lidí. Natočíme jeho poslední záběry. A zde ve stínu cedru proběhne testování zakoupeného nápoje. Tak, milí televizní diváci, doporučujeme nebo nedoporučujeme tento produkt? Štěpánovi vypadl z automatu. Je to rajče a je tam napsané zelené.
Může to být z mexického zeleného rajčata? Toť otázka. Ano, vidíme poslední chvilky konzervy. Je otevřena. Štěpán je nažhaven na ochutnávku. První přičich nehodil ksicht. První testování. Ještě neví, co si myslí. Tak. Rajčatová šťáva. Klasický tomato? Trošku naředěná. Aha. Zkus. Tak si sekneme. Zvláštní chuť. Naředěná rajčatová šťáva. Green znamená naředit. To by to pepř. A Worcester? A Tabasco? Další naší zastávkou byla svatyně Futarasam, kterou v roce 782 založil mnich Shodo Shonin. Svatyně je zasvěcena božstvu Mahor. Po kamenném chodníčku se na něco maká. Kdyby se radši fotila brádu bez lidí. V kamenném chodníčku vedoucím lesem se dostanete ke svatyni Takinu. Jelikož je zasvěcena ženskému božstvu, přitahuje ženy a všechny ty, kdo touží po lásce. To je posvátný strom seznamování. A brána do svatyně Futarasam. Svatyně Tayo Yenbio je mauzolem Tokugavy Iemitsu, vnuka Tokugavy Ieyasa, žijícího v 17. století. Iemitsu byl mocným šogunem, který na víc jak 200 let uzavřel celé Japonsko před okolním světem.
Taoyuan je jeho posmrtným jménem. Svatyně byla dokončena v roce 1653 a vidímá se v háji japonských cedrů. Pyšní se několika bohatě zdobenými branami, stoupajícím až ke svatyním Haiden a Honden. Popel šoguna Iemitsu je uložen za 6. a poslední branou. Ve svatyni Taiyunbio se nám líbilo nejvíce. Byla nejdál a proto tady nebylo moc lidí, navíc vstupné nebylo úplně levné. A opravdu tady to tu mystickou atmosféru mělo. Navzdory velkému množství lidí jsme si Nikko nakonec moc užili a počasí nám vyšlo. Po návratu do Shinjuku jsme strávili dobrou hodinku v Laši a pak se vydali na večeři. Jumping up and down the floor. My hair is an animal. And once there was an animal. It had a son that mowed the lawn. The son was an okay guy. They had a pet dragonfly. The dragonfly ran away,
But I came back with a story to say. Dá se to koupit jenom tady a výroku. A je to zimní pasta vlastně ve formě takového žele. Když jsme vyšli z Laše, zjistili jsme, že se poněkud setmilo. Na chvilku jsme nahlédli ještě do podzemního obchoďáku, ale hlasitý způsob lákání zákazníků nás zcela odrovnal. A cestou na večeři se nám podařilo přimotat se k demonstraci proti korejskému rasismu. Oh.
jsme se dočkali a konečně jsme našli v podzemní restauraci, kde mají sashimi. Moc se těšíme.